Ještě moc nejídá, počkám. Jo, no on je právě na tom, víš, on je na chalupě, tady jako nikdo není, víš. A on to někde asi má ty klíče, dobrý, já se potom podívám, pravdu. Návory spadnou. Já vím, no. Dobrý. Jo, v pohodě. Jo, dobrý, tak jo, mí se. Jo. My to nějak děláme, dobrý. Jo, měj se, ahoj. To máš vyhrát, ne? Chceš si vylečit? Kde ona už je, jsem začala. Prostě nabíjet. Jo, to bych neviděla za těma těma, za tu hladicí, tam ty vole. Když se ona s ním běží úplně, ne? To je kusné, ty vole. Já mám hlídání. Do pozory nemíša, do toho se jde. Žemenda! Můj jsem se srazil navzájem. To by bylo vyskání, prostě obvěděl se zjistit, že jsem dal. A nevím, jestli dojdeš ty schody dolů. Jsem jedovatý. Jsem tady s dětma a řídím. No. Sále druhá, sále zkus! Ne, pojď tady na křídlo. Je tam Emil s tím, vole. Jo, já to vzpím. Já se do čura, dopiju pivo a jdu pryč a pivo. Za tebou, jo.
Co tvoje, tvůj balón? Slim, Raje, slim!
Musíš ven, co? Dobře, Vašíku! Je to zbytečný, kurva. Do školky, ale na příště. No jo. Na vojnu s váma. Vojta řekl, že se nerozhodne. Vojta řekl, že stříží brankář a rozhodl, že je rovný. Podle těch postojů, no, to je žít. Nebude to tak lejko. Vojta! Ale vy mi nejde. To mohlo by dobíhá, když se trefnu. A ten jsem zašla. No je sám, jsem. Dobrou hrátku! Já jsem viděl, jak to tam jede. A ten se natáhl sám. Teď se tak sám. A zařval to. Na hlavní. Tam dělá. Leží. To, ty vole, nejsem úplně slepá, blbá a úplně navedená. Tak já to asi taky nejsem. Chápu, že leží, teď zrovna klečí, kdyby tě to zajímalo. No hele, to budu taky. Opírá se o ruce. Leze po čtyrech třeba. Už to nejde. Stojí, no. Říká mi, ty vole, jediný kol zápasu, vole, já ho nevidím. Dobrý za to, ale. No. Takže přestaň. Říká, jim to zvolit. Zatím jedinej gol. Na piču. Ej, vole. Jdeme! Jo, hlavně jsi se viděl. Co ty jsi viděl? No jo. To je kůlač, nejko. Ne do kliky, ty pičky! Jakoby proti nám. A my jsme zpívali tu písničku, jsou to jenom černé pošly koncerty. Hele, hele! Kuličo! Ty vole, co děláš? Emil se dlouho nevěděl. Já dej to tam potom ten druhý. Já. Co musíš lajnu, musíš lajnu. Ještě. Ještě.
Zbavíš se, ty vole, tady z těch nábezů. Málo! Hoši, máte tady dva? Bez faulu. Ty vole. On to nemusá dát, prohrává. Ráča, Ráča to roztáhne a skvělý to zamrkaný, to je pak kůže. Byl stáv, Paťo. Stáv, stáv. Nestekej se, hraj! Byl to ztratný. Teď to ztratný. Jde za Novišem! Oni tam jít a nejde pomoct, oni budou čekat. Já to taky úplně nesnáším tohle. Mám ještě, že ho přestane pískat. A proč to nepískám? Ne, ne, to mě si ho zbalila. Já ho měla taky. Zbalila za mě. Někomu se zbalila. Jo. To ho měla taky. Hola, to si dělá prdel. Hola. Co? No. No. Ne, ne. Ale ti do prdele už ty, no. Vyveď pak i druhý straně, ty vole. Klibu, no. Čiže ten podíš. No ten už by se rozčiloval. A byl to vždy. No nebo oni ne, ale naši, jak vám, tak celkově ne teď zrovna. Je ho tam viděla. Horis, tu stop!
Dobře, ale pojďte někdo. Horis, dej to. Horis. Ale kdyby to přeběh, tak jim udělal ten krok, vole. Iker, Iker. Byl, omluv se. Ty trošku pohne rozhodčí, ne? Svoje, to tvoje ségra. A tak jak to já to mám vědět? Koukám, ne? Yeah.
je to pravda. Vždycká jenom to, co chce. A to, co by měl, to nevíš. Máďo, seš přejmá zkrátka. 3 metry v obsajdu, Patriku, ty vole. Tak to na hraně. Můj zas odtlačený čelo, dneska jsem měla odtlačenou postýlku, jak jsem koukala ke klukovi. Vypadni z toho betonu, ti říkám. Klouzno. Vy? Ale Ojme, co je to tvý? Je to tvoje! Do prsádla. Pojďte, prohráváme! Pojďte, pojďte ven! Ale to chtěl písknout. Ale a Dominik dostal Dominik, kurva má žluto! No, ale tlačil, ty vole, tak jako kurva tričko. Leží vám tam frajer, Osecký, leží vám tam frajer, kámo. Osecký, leží vám tam. Co si děláš? Rozhodčí, vole, leží tam, počkejte. Jak se Sajdík, záruhači!
Dobráváme 2-1, dáme tam 3 vládů, 50. Máš ho za sebou, jo, víš o tom. Děláme, když je to, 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 když
To je ta zdíkačiny. No to je od toho ze sklárny, tam si byl ze sklárny, tak to je jasný. Ten, co jsem se tady bavila, tak ten. Že to je voda, jsem si tam myslela. Jo, je to voda. Protože ne, zase. Horis, bacha na to, jo, jde pro 50. Ale zase Horis, nebláznete, Horis! Oni nedají gól, ale to tam to je. Ať to letí, Ráča! Pať, pať, pať! Pať! Ať si to si mě dáš do krdele! Nevadí, no bys dobrý to bylo, neposlouchaj! Přijď do píči, pojď na lísto, evo! Tady jsi? Vidíš to? Vidíš to? Zajímavé. Jo, jaký kapitán, jo? Tyhle, tak to přijdu i večer. Jak si to pichni? Jak si to? Hráme! Je kapitán. Jak si to na ruku pichni? Horis! Horis! Dlouhej, veď? Iker, balón, prosím tě. Milo. Spí chvíli. Jsi celý ten poločas, no? Jo, a dobře jsem dostala, ne? Nové, stoj, Marti! Pojď ještě, Marti! Zada, zada! To je hrajou jak žáci, ale naši všichni v sebe. Roztáhněte to! Zrovnej se! Halo! Kde už máš kartonek? Já jsem úplně nervózní, že jim bolí. Na? Je, teď je to jedno. Není tam balón! Je karta! Víš, je to bez balónu? To je bez balónu! Vidět balón jinde! No, to ty vole, bo může pískat. No to je. To je normální. Kopeme, měli naši čas a to mají podplacený. Patrika, hraj bejka! Pojď! Ty vole! Dobrá, Fiam! Ale bylo to pěkný.
A Murino, teď kousíček, ale ještě. Ty vole, jděl. To si děláš prdel. Ano. Ten, to hodně jak úplně malej první němu. Troboukej. Ale jo, budem koukat ze zora ještě, ale tady nešli ještě Yeah.
Není ani na soupise, jak ho můžou přidat. Pojď hory k němu, pojď k němu!
Ty krok, běž, no, jo. Pojď, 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 pojď.